Čau tradere, vítej na kanále AA Trader. V dnešním videu si klasicky rozebereme graf Bitcoinu, podíváme se na setupy, který jsem otevíral, protože jsem bral jeden na Bitcoinu, jeden na SPX, tak si projdem co a jak ohledně toho vlastně, jak jsem přemýšlel, a pak si řekneme zase nějaký plán, nebo jak aktuálně to vidím. Dneska začínám konečně nějakým rozumným čase, pokusím se to dělat ještě jakoby tak o 2 hodinky dřív a bude to úplně ideální. Furt bude špatný zvuk, minimálně tenhle týden, a no prostě až bude čas, tak udělám akustiku, takže tak. Takže jdem na to. Když se podíváme na graf, tak vlastně já jsem bral na Bitcoinu tenhle ten short, který tady vidíte, s tím, že ta myšlenka zatím byla taková, že tady jsme vzali nějakou likviditu, sakra, tady jsme vzali nějakou likviditu, breakli jsme dolů, možná hodinovka bude vidět líp, breakli jsme dolů, tady vlastně máme downtrend, s tím, že stále ho vlastně nějakým způsobem dodržujem. Pro mě důležitý byly v podstatě tohle high, tohle low, tohle high, tohle low, tohle high, tohle low. A vlastně ta myšlenka zatím byla prostě jednoduchá, klasický optimal trade entry, což je tady jsem ji vstupoval, a target tohle low, protože předpokládám, že bychom měli pokračovat v tomhle tom downtrendu. Samozřejmě nebylo to jenom tady to, když si stáhneme na 15, tak tady toho máme víc, máme tady vlastně tohle high, což je vlastně likvidita, tady jsme ještě udělali likviditu, já jsem posílal na Discord, že bych rád viděl, že vlastně po tom, co vytvoříme nějaký high, že chci vidět breakout dolů, jakoby v podstatě otočení market structure směrem dolů. To se tady stalo a pak už jsem chtěl jenom, ať vyklepnem tu likviditu nahoře, což je tady a tady, a brát short. Tím, že tady to high vychází jakoby na začátek té optimal trade entry zóny, tak já jsem to chtěl brát trošku vejš, protože to risk rate ratio by vycházelo prostě o něco hůř, takže jsem to chtěl brát vejš. Tím, že ale zase třeba tady tenhle ten gap, jak tady vidíme, ten už mi přišel daleko, takže na ten jsem úplně čekat nechtěl, takže jsem to udělal tím stylem, že jsem to chtěl vzít vlastně v polovině, tam to vychází vždycky na risk rate ratio přesně 3, tady v té půlce té optimal trade entry zóny, jenže já jsem na chvíli odběh a zrovna mi to ujelo tady, jak jsme byli nahoře, tak vlastně mě to ujelo, já jsem přišel, tak pak jsem vlastně psal, že si nastavuju limitku na tohle 100, nebo nepsal jsem tam, ale dal jsem tam alert ve chvíli, kdy jsme tohle 100 zasáhli, tak mě se aktivovala limitka a přišlo na Discord, že teda vstupuju do shortu, takže tady jsem vstupoval. Škoda, dalo se vstupovat na tom gapu, ale jak říkám, mě přišel už daleko, ale jakoby to risk rate ratio by pak bylo úplně o něčem jiným. Ale i tak je to za mě fajn setup, s tím, že teda vzali jsme tu likviditu, zasáhli jsme optimal trade entry, trend dolů, takže očekávám, že půjdeme prostě sem. Samozřejmě teďka jsme vzali likviditu, můžeme to otočit, bude to stop loss, to co já, jakoby, to já nevím, jestli to tak bude. Ale za mě jakoby ta myšlenka je platná, nebo ten setup dává smysl, takže uvidíme, jak to dopadne. Co se týče SPX, tak tady jsem bral teda takový swing, což vlastně ve chvíli, kdy my jsme byli tady, což bylo v pondělí, jsem to zmiňoval, myslím. V pondělí jsem dával na Discord, že chci vidět vlastně breakout nahoru, zase vytvoření vlastně nějakého low, po kterém přijde breakout nahoru, v podstatě falešný breakout. A potom jsem chtěl vidět vyklepnutí toho low, tady ještě máme gap, a ve chvíli, kdy se tohle stane, tak vlastně jsem chtěl longovat. S tím, že tady úplně tomu setupu jsem tolik nevěřil, takže jsem to nebral rovnou tady, ale nechal jsem to prostě poodjet níž a bral jsem setup s risk rate ratiem 1:5, aby jakoby když už jdu do toho, tak aby prostě tam bylo zajímavý risk rate ratio. A vlastně ta myšlenka zatím celková, respektive ten kontext, tak byl takovej, že tady celkově máme uptrend, tady máme konsolidaci, nebo já to možná dám tím, že to je 4-hodinovka, tak to musíme vzít od weekly. První, jakoby zásadní
informace je ta, že tady máme tuhle tu bearish svíčku. Tím pádem je to pro mě bullish order block z pohledu weekly grafu, takže sázím na to, že se nedostaneme pod tohle low a překonáme tohle high. Tak je vlastně nastavený i ten setup, to je jakoby kořen toho setupu. Když si stáhneme na daily, tak tady zase další věc, máme tady nějakou konsolidaci, po který jsme tady vzali likviditu a vypálili jsme nahoru, takže byla konsolidace, výběr likvidity a impulzivní pohyb nahoru, takže tohle s low předcházelo vlastně takhle silnému pohybu nahoru. To pro mě znamená, že bychom teoreticky tohle s low měli udržet, protože tady byla síla prostě toho trhu vytlačit to nahoru. Takže za mě bychom měli sem dojet dřív než sem. Zase stejná vlastně, stejná myšlenka jako na tom weekly grafu, akorát zase trošku jiný kontext. A ten graf, nebo respektive ten setup nastavený byl prostě tak, že tady máme to low, vyklepneme to low, takže vybereme nějakou likviditu, zase optimal trade entry, nebo jakoby optimal trade entry je tady, ale jakmile prostě jsme pod touhle šedivou, v případě, že chceme longovat, v opačném případě, kdybych chtěl shortovat, že jo, tak nad, ale to teďka nebudu motat. Tak ve chvíli, kdy my jsme pod tou šedivou, tak za mě je to prostě ideální místo na longy, pokud tam je nějaká ta konfluence na ten long, což pro mě bylo vyklepnutí tohohle low a to, že jsme tady vlastně nejdřív breakli, udělali jsme v podstatě takový falešný breakout a potom jsme si došli právě pro tu likviditu, protože každý, kdo tady longoval a očekával, že už prostě jdeme nahoru, tak vlastně měl stopku pravděpodobně každý, nebo většina měla stopku tady, tím pádem tím, že jsme to vyklepli, tak teď je jakoby šance, že pojedeme nahoru. Takže tohle to byly myšlenky, co se týče toho setupu a aktuálně, jak vidím ten graf, tak jakoby u Bitcoinu, když se vrátíme, tak na Bitcoinu samozřejmě jsme bullish, to úplně se mi nelíbí z toho pohledu, že já vlastně tady shortu a no, tomu si to povíme asi pozdějic, teď si teda řekneme, jak aktuálně na to nahlížím. Za mě jasně bullish, očekávám, že prostě jdeme na to high, to už jsem říkal včera, vlastně dneska ráno, když to stáhneme níž. Tak tady zásadní věc, vzali jsme likviditu a teď se uvidí, jestli to tady začneme otáčet. Teď je jakoby potenciálně šance, že to začneme otáčet nahoru a dojdeme si sem. To je jakoby to, co se mi úplně na tom setupu nelíbí. Zároveň, když si natáhneme Fibonacciho z tohohle z toho low po tohle high, máme tady zase discount, který jsme zasáhli a jedeme vlastně nahoru, nebo zase můžeme jet nahoru, protože zasáhli jsme discount a odtud se ty otočky prostě stávají, vzhledem k tomu, že tady ještě máme výběr likvidity a gap. Takže docela zajímavá konfluence na long, ale když to stáhnu ještě níž a vezmu v potaz čistě vlastně ten poslední trend, který já tady vidím, tak ten poslední trend je prostě jasně dolů, jak už jsem zmiňoval. Tím pádem tady za mě dává smysl, že dojedeme ještě pro tohle low, vlastně furt budeme dodržovat tenhle ten downtrend a uvidíme, kam se až dostaneme. Když si teda natáhnu ještě Fibonacciho znova, tak teoreticky, že ho můžeme zajet, já nevím, tady, jak máme to high, to je v podstatě nějaký support, tady máme gap, tady máme optimal trade entry, takže nevidím problém v tom, že bychom zajeli třeba až sem, nebo proč bychom nemohli zajet až sem a potom až třeba to otočit. Takže i když celkově jsem bullish, tak z pohledu, vlastně kdybych to tady uříznul, tak vlastně když se podívám jenom na tohle 100, tak je to za mě bearish a ten short dává smysl. Ten celkový kontext úplně jakoby bearish není, ale prostě když beru potaz čistě jenom ten trend tady, tak za mě je to OK. Jakoby kdybychom už tady třeba měli o jednu nohu níž ještě, že bychom tady udělali tenhle ten pohyb a pak přišel pullback, tak tady potom už by nějaký short, jakoby, tohle dám pryč, vlastně kdybychom tady udělali tohle, že tady to by bylo signifikantní high ve chvíli, kdy vlastně breakneme tohle low, tak potom už by optimal trade entry short odtud sem nedával smysl, protože tady už jsme zasáhli takovou tu nejkritičtější zónu, kde vlastně může nastat ta otočka za mě a v tu chvíli, kdy už prostě zasáhneme tady to, tak je za mě, pokud máme teda ten velký uptrend, tak je za mě, nebo nedává za mě smysl pak už shortovat tady odtud,
protože právě už jsme zasáhli tohle a spíš bych čekal, že se pak stane něco takového a pojedeme vejš. Ale tady ještě z té úrovně je to takový, řekl bych, nerozhodný, možná bylo lepší vynechat tenhle setup, ale zase za mě jakoby je vždycky, když je to takový, že si člověk není jistý, tak je fajn koukat na ten nejbližší trend, respektive na prostě si to takhle oddálit a kouknout se, kam ten graf jede za poslední jakoby období. A podle toho se řídit, když se to tam třeba nějak víc bije. A nebo ideálně vynechat, ale jakoby ne vždycky se člověku chce vynechávat, když tam třeba ta konfluence je fajn a čeká se na ten setup dlouho. Takže tak. No a za mě teda očekávání, jak už jsem říkal nebo ukazoval, tak v podstatě celkově jsem bullish, ale vidím tady potenciál toho, že ještě dojedeme sem. Samozřejmě, pokud tady breakneme nějak nahoru, tak bych možná čekal, že pak tady, jakoby, že nepojedeme rovnou nahoru, ale že tady bude nějaká přebíjená a až potom třeba to vyklepneme vejš, nebo klidně i dolů, ale zatím je to za mě prostě tady downtrend, boom, a tady bych čekal otočku zase nahoru, takže něco takového budu sledovat a podle toho, když tak tradovat. Nějaký další setup asi za mě právě dává smysl ve chvíli, kdy spadneme sem do té optimal trade entry zóny, tak tady budu přemýšlet o long pozici. To nastavení ty long pozice bude klasika. Tady možná bych dával klidně stopku sem, protože věřím tomu, že pokud dojedeme pro tohle low, tak už sjedeme i ty ostatní. Takže tady bych klidně dal stopku blíž a target normálně na tohle 100 high a nějaký takovýhle setup. Ale zase, máme tady ještě ten gap. A tady bych rád ale viděl zase ideálně, že třeba vytvoříme likviditu, nebo třeba ještě breakneme předtím nahoru a potom vyklepneme tu likviditu, co je tady. A až v tu chvíli by to za mě byl ideální long vlastně s targetem na to high. Prostě ve chvíli, kdy tady vytvoříme nějakou likviditu, ideálně ještě breakneme nahoru a pak vyklepneme tu likviditu. Protože já se řídím tý myšlenky, že čím víc likvidity se vyklepne, tím za mě je větší šance, že prostě pojedeme tím opačným směrem, než byla vyklepnutá ta likvidita. A nejvíc likvidity bude tady ve chvíli, kdy tady breakneme nahoru. Protože pak třeba ten pohyb tady dolů bude spousta lidí longovat a bude dávat stopku pod tohle 100. A ve chvíli pak, když vyklepneme tady to, tak vlastně všichni, co tady longovali, tak je to vyklepne a pak je potenciálně jakoby volná cesta na to jít nahoru. A to je samozřejmě jenom taková moje teorie, nebo to, co, čím já se řídím, nebo jak to říct, co tak nějak pozoruju. Takže je fajn si to ověřovat, případně jakoby otestovat, jestli teda to funguje, nefunguje a tak podobně. Každopádně to je za mě dneska vlastně všechno, takže pokud se ti video líbilo a chceš podpořit tento kanál, tak dej klasický like sem pod video, případně okomentuj, kdyby si měl jakýkoliv dotaz, připomínku, kritiku, beru všechno. A nebo sdílej, aby se dostalo i k těm, koho by tento obsah mohl zajímat. A pokud tě zajímá více ze světa kryptoměny nebo tradingu obecně, tak dej klasický odběr a aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Já se pro dnešek loučím a dneska bohužel červeným svíčkám zdar!